první části našeho putování o městech a vesnicích České republiky navštívíme obec Svobodná Ves, ve které žije 215 obyvatel. Leží na souřadnicích 49 stupňů, 58 minut a 59 vteřin severní šířky a 15 stupňů 27 minut a 2 vteřiny východní délky. Jelikož tato vesnice nemá vlastní internetové stránky, což se divíme, našli jsme si teď alespoň nějaké ty informace na Wikipedii. Takže v domečku ve Svobodné Vsi, který je zelený, žije 89letý stařík a povídá se, že v něm má 80 domů. Co se týče leteckého pohledu na Svobodnou Ves, vidíme kolem spousty polí a luk, ale spíš těch polí, což znamená, že kolem obce bude jistě mnoho JZD. A dělníci tam budou dobře pracovat. Jak vidíme, Svobodná Ves vypadá jako kladivo, což už má také něco do sebe. Za obcí i v obci najdeme nějaké lidové názvy. Takže úplně dole je Josefov. Měl by tedy být v tom, o čem se nemluví hierarchii. Nyní, že ale díky tomu jménu to má zařízené lepší místečko. Potom ovčiny, tak zvířata, tak to ani se nevyjadřuju. Podlesí, no, pod lesíčkem, aspoň že neprší. Zde máme ještě nad podlesím vinice, co je zbožíčko pro prodejce pančovaného alkoholu. A úplně nahoře v lese je pan Hajný, který na všechno dohlíží. Toto povídání je však příliš stručné, anebo v něm chybí důležité informace. Proto pomůžeme Wikipedii tím, že jej vhodně rozšíříme. První zmínka o této obci pochází již z roku 2013, kdy se sem společně s mimozemšťany vyboural pračlověk Čech. Mimozemšťani záhadně zmizeli, ale za to praotec Čech než také zmizel záhadně. Stačil pravit. To je to obec zaslíbená. Prosí oblívající hierarchii prosperující. Poté, co se obec dostavila, se zde objevil znovu, aby řekl. Jo, kladivo. Jo, komunismus. A byl řád na světě. Jak už to ve špatných režimech bývá, lidé se rozdělili na vlivné otce, vlivné příbuzné, vlivné přátele a menší matky. O dětech ani nemluvě. Zároveň proti sobě stály ti zámožní a chudina. No, chudina samozřejmě prohrála. Ke konci roku 2013 dělnice číslo 43 porodila muže, ale ještě předtím dělnice číslo 63 porodila také muže, již dospělého a úplně bílého, jelikož se jeho matka nechala příliš unést Googlem Plus. Jelikož však na Google Plus narazila na špatný komentář od Borečka, z jejího muže se stal taktéž Boreček. Jelikož už byl Boreček dospělý, mohl si zvýšit své postavení v borečkovské hierarchii tím, že za pomocí své maminky ve svém domě vyráběl borečkovský nápoj Semtexíček. Od té doby napájí jeho domácí dílna pančovaného Semtexíčku celkem 4,38 borečků z celé obce, na což je patřičně hrdý. Co se týče budoucnosti obce, má pro vás starosta krátký vzkaz. V příštích letech bysme chtěli své síly soustředit více na západ, kdo vidí první a druhé lípy od třetí a čtvrté rovnoběžky západní délky a to ví aspoň pět bramor týdně. Hej, komunismus je nej! Nyní vám ještě představíme nejznámější vesnický fám této vesnice. Povídá se, že nějaký odvážlivec si dovoluje chodit po 22. hodině po rinku a občas dorazí i na hřbitov. A na závěr moto této vesnice. Více práci, méně na svobodě!
Chcete znát příběh o vašem městu? Nebo se dozvědět, kdo skutečně jste? Tak nám to napište do komentáře a my se o to postaráme. Ale pozor, nemělo by se to.